Měla hodně dobře placené místo v korporaci, ale přesto se rozhodla, že založí online platformu a bude asistovat mužům při koupi oblečení. Hovořím o mém dnešním hostce, a její Michaela Cloudová, zakladatelka a ředitelka platformy, online platformy společnosti Genster. Dobrý den, Michal. Dobrý den a děkuji za pozvání. Tak Genster zřejmě už někteří diváci znají, ale přesto ne všichni asi. A co Genster činí? Já jsem vlastně předeslal, že to má co se společného s pánskou módou. Ano, ano. Tak co přesně? Genster je první nákupní a stylingová služba pro muže v České republice. A vznikli jsme právě z toho důvodu, že mnoho mužů si nákupy oblečení příliš neužívá. A když už se do toho obchodu dostanou, tak si úplně neví rady, co si koupit. Navíc ta nabídka je opravdu veliká, ať už na internetu nebo právě v těch kamenných prodejnách, a my jsme tedy založili Genstra, aby jsme jim ulehčili život v nakupování oblečení. A je to tedy i pro mě případné, protože já nesnáším tedy chození po shopping mallech a obchodních centrech. Na druhou stranu spousta lidí, mám ten pocit, to vyhledává, že tam tráví víkendy, prochází se, má to ráda. Takže máte vytipovány muže, typy mužů, kteří opravdu nesnáší nakupování oblečení? A kteří to jsou třeba? Já musím říct, že celkově, než jsme se do toho biznesu pustili, tak jsme dělali poměrně velký průzkum, protože celkově ten nápad pochází teda primárně z mé hlavy a z mojí vlastní potřeby, potřeby teda mého přítele. A já, když, ačkoliv ten nápad je originálně můj, tak jsem googlila a zjistila, že ten koncept už funguje všude ve světě. V Americe začíná je, ale i v západní Evropě. A říkala jsem si, proč něco takového vlastně není u nás. Jo? A ta logika věci mě dohnala jít se ptát lidí, jestli by vůbec Češi měli o takovouhle službu zájem. A přišla jsem na to, že 70% mužů opravdu ty nákupy nevyhledává a opravdu si uvědomuje, že to, jak dobře vypadají, tak se i pak samozřejmě lépe cítí a dokážou větší a větší věci. Takže jsme se rozhodli to založit i v České republice na základě toho průzkumu. No. Ten průzkum, to jste nějak oslovovala muže, chodila mezi ně, nebo jak to bylo? To byl začátek, opravdu začátek celého Genstra, že jsem pobíhala po Praze a zjišťovala. Vážně? Ano, ano. Bylo to největší vystoupení z mé komfortní zóny, to přiznávám, ale opravdu jsem potřebovala zjistit, jestli ta poptávka tady po tom trhu, po tomto produktu je. A taky jsem potřebovala zjistit, kdo ta cílová skupina je, na co jste vlastně se na začátku ptal. A poměrně jasně mi to dalo najevo, že jsou to třeba lidi právě z korporátů, z nějakých větších společností, popřípadě i nějací IT odborníci nebo lidé právě v IT oddělení. A takhle jsme začínali, takhle jsme dělali na ten průzkum. Takže v rámci toho průzkumu jste oslovovala muže a oni vám teda říkali na té ulici, že 70% z nich, že by něco takového uvítalo, nebo že by bylo ochotno za to dát nějaký ten peníz. To je přesně ono. Jedna věc je, že někdo řekl super nápad, ale už by za to nezaplatil. Takže já dobrý průzkum v tomhle ohledu beru to, že jsme akvírovali takhle naše první zákazníky, kteří jsou s náma teda i po těch 2 letech někteří. A to byl ten proof of concept, to, že to vlastně bude fungovat a že ten člověk za to bude ochotný i zaplatit. Takže já, když se třeba rozhodnu, že chci zítra funglové oblečení, trička, boty, džíny, obleky, tak vám zavolám, zadám nějaké své parametry a vy oběhnete obchody, prolítnete e-shopy a dodáte mi všechno, co jsem chtěl. Ne, opravdu to funguje online, takže primárně je, že jdete na genster.cz, což je gentleman a hipster dohromady, taková zkratka. A v tuto chvíli si můžete vybrat buď, že si zatelefonujete se stylistkou, nebo i stylistou, už máme teda i jednoho muže, a nebo vyplníte online dotazník, protože my neoblékáme jenom podle toho, jakou máte velikost, jaké máte rád barvy, jak vám to sedí, ale oblékáme i podle toho, kdo jste, kde se pohybujete, s kým se setkáváte. A opravdu musí vám to zapadnout i do toho životního stylu. Takže vyplníte ten dotazník, popřípadě si s ním teda zavoláte, a na základě těchto informací vám dorazí Genstrbox, který většinou obsahuje 6 až 9 kusů oblečení, podle vašich jako požadavků samozřejmě. A vy pak máte 5 dní na to si vše vyzkoušet, rozhodnout se, co se vám líbí, a jestli je něco, co se vám nelíbí a nechcete si nechat, tak nám posíláte zdarma zpátky.
zpátky. Ten proces ale tím ještě nekončí, protože my se celého agentstva snažíme stavět na datech. To znamená, že my chceme vědět, z jakého důvodu jste si ty věci nechal, popřípadě nenechal, aby jsme mohli zaručit, že každý další agentstva box je lepší a lepší a lepší vám na míru. Takže vyplníte ještě takový krátký online dotazník a povídat si ještě se stylistkou. Takže ta přidaná hodnota je tedy nejen v tom, že nemusím na nákupy, nemusím vyhledávat složitě něco na e-shopech, ale také v tom, že přímo ten stylista či stylistka už mi i poradí a vlastně dokáží volit oblečení tak, aby to zapadalo zřejmě do mého prostředí, v němž se pohybuju, životního stylu, který vedu. Ano, a zkombinovat. My tam do každého genderboxu ještě přidáváme takový kombinační manuál, takový tahák, tomu říkáme, abyste věděl, jakým způsobem to můžete kombinovat. Samozřejmě výhoda genderu nastává v nějakém dlouhodobějším využívání, kdy my už víme, co vy máte doma, a každý ten box potom ladíme i podle toho, že víme, co nosíte a co jste si nechal, co vám sedělo. Ale ve světě tedy takové služby už jsou. Jsou. Velice přesně úspěšné. Takové to, nebo jste v něčem přeci jenom úplně jedineční? Snažíme se samozřejmě být jedineční. Máme, přiznám se, že inspirace je především z Ameriky, ale máme koncept, který se snažíme na ten český trh trošku uvést jinak. Myslím si, že ta jedinečnost je v tom, že my máme ještě trošičku víc tu personifikaci, že opravdu s tím člověk, je tam reálný člověk, se kterým vy můžete i mluvit, popřípadě každý ten box je opravdu originální a je dělaný na míru, což samozřejmě ty větší produkty už potom to mají spíš jako hodně počítačově dělané. Nemáte už trochu nemoc povolání, když jdete po ulici a vidíte pány, kluky, jak jsou oblečeni? No, já si spíš myslím, že v momentě, kdy to někomu řeknu, tak ten člověk se přede mnou cítí jako před psychologem, jo? Že už mají pocit, že ona si o mě myslí, že mám špatné boty, to se mi teď několikrát stalo. Nemoc povolání bych řekla, že mám spíš tom, že už sama opravdu jsem přestala chodit ráda nakupovat. takže si často nadávám, proč jsem něco takového nezaložila i pro holky. No to jsem se chtěla zeptat, kdy to bude teda... Já bych řekla nikdy neříkej nikdy, takové to typicky české, protože my to, samozřejmě muži jsou určitým způsobem na snadě. To oblékání je přece jenom jednodušší a hlavně muži jsou známi tím, že se ty nákupy oblečení moc neužívají. Takže tam jsme potřebovali začít a primárně pro nás teď je etablovat se na tom mužském trhu. Ženy si nakupování oděvu užívají více? Podle těch průzkumů ano, ale ty hejty teď máme docela velké právě od žen, že to pro ženy neděláme. Jo, protože se uvádí fenomén shopaholismu. A to jsou teda většinou ženy, že jsou vloženě závislé na tom chodit nakupovat. Ano, ano. Ale ještě jsme si říkali tedy, že vy jste opustila teplé místečko v korporátu, dobře placené, a vrhala jste se na tuto dráhu, která asi zejména ze začátku spíše polikala peníze, než že by je vydělávala. Dlouho. Dlouho. A teď už to vydělává. Už tak jako my jsme byli vždycky na každém boxu profitabilní, ale k růstu jsme potřebovali samozřejmě investory, takže... A jste aktivní od roku 2018. Ano, únor, začátek roku 2018. Ale zpátky k té korporaci, já musím říct, že to byla výborná zkušenost ve smyslu nějaké systematičnosti práce a to, jak se, já jsem tam nastoupila ještě při škole, jak se ty věci dělají v tom velkém světě, že to bylo hrozně fajn a já jsem celý život si představovala, že budu ta velká manažerka po vzoru mého taťky, ale jednou se mi stalo, jezdím na koni a jednou jsem z toho koně docela ošklivě spadla a vypadalo to jako, že buďte ráda, že chodíte. A možná byste nevěřil, ale v tom momentě se vám strašně obrátí svět a si říkáte, sakra, dělám vlastně to, co chci dělat a dělám to opravdu tak ráda, jak bych chtěla ten život žít. A já jsem opravdu díky tomu pádu dala výpověď z práce. A začal jsem podnikat, nebyl to genster od začátku, ale začal jsem podnikat poměrně brzo právě v genstru. To je zajímavé, že taková událost, jako je pád z koně, vlastně vede k takovéto, kromě tomu rozhodnutí změnit povolání. Uvědomila jste si, jakože čas je cennější, nebo že... No, spíš, že vám to utíká. Každodenně to jsem si spíš uvědomila, že v té korporaci, ačkoliv jsem tam taky měnila poměrně často pozice,
tak v té korporaci mi přišlo, že fakt bylo léto, kdy jsme plánovali, pak byl podzim, kdy jsme briefovali, pak byla zima, kdy jsme už dělali detailní kampaně a tak dále. A každý ten rok byl hrozně podobný. A když mám teď shrnout svoje jako podnikatelské zkušenosti a to, co se mi na tom líbí, ačkoliv ty stresy jsou tam obrovské, tak musím říct, že je to to, že je to pořád jiné. Jako každý den, každý týden a každý rok opravdu řešíte úplně jiné věci. A ten rok vám prostě neuteče jenom tak. Takže to, že to je takové pestré, že to není stereotypní, to vlastně převážilo minimálně to, že ze začátku tedy jste neměla tam žádné peníze z toho ve formě výdělku a žila jste tedy asi z toho, žila jsem si. Co jste si vydělala. Musím říct, že ten přerod nebyl jednoduchý, že jako to rozhodnutí odejít, to bylo poměrně jasné, to prostě jsem chtěla udělat, ale v momentě, kdy opravdu odezdáte ten telefon a najednou opravdu teď si zařít všechno sama, byly to jako těžké měsíce v začátku se hlavně s tím jako mentálně vyrovnat. Potom opravdu já jsem vlastně byla mediální manažerka v Unileveru a z té pozice jsem potom šla do té Prahy a chodila se mezi těma lidma, ptala se, jestli by chtěli používat Genstra, takže najednou ten posun byl opravdu velký a statusově samozřejmě jiný, takže to úplně jednoduché nebylo, ale musím říct, že toho nelituju. Zmínila jste ty investory, takže to je asi další meta. První meta tedy založení, pak rozjetí a další meta je získání tedy investorů. To se daří, je to tak? Čím je oslovujete ty investory, aby vložili peníze? Já si myslím, že produktem. Já celý ten náš příběh, jak jste správně uvedl, 2018, tak my jsme z začátku opravdu zkoušeli, jak ten produkt stavět, a účastnili jsme se i různých akceleračních programů a jednou nás mentoroval člověk, který se stal naším klientem, Vojta Roček, a ten o pár měsíců později za náma přišel a řekl, že by rád do nás investoval, což bylo skvělé, a ten důvod, proč do nás investoval, bylo, že chtěl i ukázat, že když se do toho dají nějaké peníze, tak to opravdu naroste a jsme schopni ty cíle doručit, což se taky povedlo naštěstí v minulém roce. A proto už jsme vlastně na konci roku podepsali smlouvu s více institucionálníma investorama. Kolik jich máte tak investorů? Je tam Vojta Roček a Presto Ventures, takže jsem i hrozně ráda, že Vojta, který investoval na tom začátku, tak koinvestoval vlastně i v této další fázi, což zase dává nám takové strašné jako sebevědomí, že v nás věří. Pomáhá to, že jste žena, nebo to škodí, nebo je to úplně jedno? Je to častá otázka. Tak stále žen v tom IT světě je určitě menšina, co si budem povídat. Já těžko se mi říká, jestli vím, jestli to pomáhá nebo nepomáhá, protože tím, že nejsem muž, tak těžko se mi to srovnává. Myslím si, že na jednu stranu je to určitě výhoda, minimálně i to, že tady sedím, je možná i proto, že jsem nějakým způsobem jiná oproti ostatním podnikatelům v tom, že jsem žena a vedu technologický startup. Na druhou stranu určitě se vymykám takovým tím standardizovaným představám, jak by ten ajťák, technologický odborník měl vypadat. A to pak samozřejmě musím přesvědčovat možná víc než v muži, ale to je jenom jako nějaký můj současný pocit, nemusí to být pravda. Hodně lidí z branže IT říká, že čeští ajťáci, jak jste řekla, vývojáři, jsou nesmírně důvtipní, dobří, že dokáží jako vymyslet skvělé věci, ale horší je ten marketing. Umět to pak prodat. Souhlasíte s tím? Nebo snažíte se třeba toho nějak vyvarovat v rámci Genstru? Já mám mého co-foundera, teda CTO, to znamená technologického ředitele, mám Američana, takže tam s tím Čechem úplně nevím. Ale myslím si, že to je pravda, jakože na poli českých startupů a na tom, jak ano, si... Ano, to jsem myslel, české. Na to, jak si myslím, že Češi jsou fakt dobří lidé, tak si myslím, že opravdu to nemáme zakódované v tom se prostě postavit a říct, hele, zvládnu to, protože se všichni bojíme, že upadneme. A v momentě, kdy upadneme, tak máme pocit, jako haha, ty jsi spadl, tak radši to ani neděláme. A myslím si, že to v nás je dost zabudované a jsem ráda, že možná ty mladší generace už to tak mít nebudou. A vy se nebojíte?
Ježiš, já se bojím hodně. Ale vy už jste si ten pád prožila, pád koně. Z koně, takže teď už to máte vyzkoušené, takže už... Jo, ne, tak každý člověk se bojí, ale jde o to, nebo každý člověk, jako samozřejmě mám obavy, ale jde o to to překonat a jako vyzkoušet to, protože na tom je to krásné, že na konci dne vy si řeknete, tyjo, to jsem ani nevěděla, že něco takového můžu zažít, že se s někým takovým můžu potkat. A to je to, co mi to podnikání fakt přineslo, že tím, že jsem šla s tou kůží na trh, tak jsem se potkala s lidma, o kterých jsem četla. Celou dobu jsem o nich jenom četla, najednou proti mě sedí, vykládáte si s nima a předávají vám zkušenosti a to je nezapomenutelné, to je prostě skvělé. Dá se nějak popsat pracovní den váš? Já vím, že jste říkala, že to je hodně pestré, různorodé, takže chápu, že to bude těžké. Nicméně je něco opravdu, co děláte poměrně pravidelně? Bavíme se v únoru 2020, takže teď docela dost řeším tým jako HR, takže hledáme nějaké lidi právě i na základě té investice, kterou jsme dostali a velkou část práce taky dávám do marketingu. Takže to je třeba neustále na tom. No já jsem se jim řeknete, tak se ráno probudím, vyčistím si zuby a nasnídám se to je a otevřu mail. Znáte to, takový ty typický den manažera, se tomu tuším říkalo. Aha, tak typický den, já se jako ráno stanu, vyčistím si zuby opravdu a nasnídám se. Chodím pěšky do práce. To je možná něco, co jsem předtím nedělala. Kolik kroků? Nemám krokoměr, mám standardní hodinky, ale jdu 25 minut vlastně do práce. A i z práce. A co jsem začala dělat, tak hodně poslouchám audioknížky. A hlavně právě ty biznesové, nebo ty, co mě nějak můžou posunout, protože ten den startuju takovým tím, že se mám zapřemýšlet, kam ten biznes jde a dát si dohromady, nad čím ten den budu pracovat. Tak a pak dojdete do té práce. Tak dojdu do té práce. Se to nedá nějak shrnout, protože to je už si každý den. Pokaždé je to opravdu jiné. Tak jsou základní věci, že se podíváte na nějaký reporting, to je asi základní. Pak se snažím využívat i nějak, tak, jak ten den je člověk většinou nastartovaný spíš od rána, takže ráno dělám ty větší věci. Přiznám se, že to doby, co podnikám, tak méně obědvám. To už na neměl říkat. Ale... Tak pokud to nekompenzujete větší večeří, tak... No, to, je to takový méně zdravý životní styl. Ale pak kolem odpoledne mívám nějaké schůzky a většinou teda in-house, nebo scházíme se buď teda s kolegama, anebo i s někým jako zvenčí. Takže úplně standardní den, musím říct, že nedokážu úplně jako popsat. Je to fakt jiné. Další netypická otázka, kolik tedy hodin pracujete denně? No, hlava mi jede poměrně dost. Tím se teď hodně snažím pracovat, protože mám strach, ať to už není jako too much, ať to se nepřehřeji. Jinak snažím se sportovat, snažím opravdu i na ty koně stále chodit. Ale... Takže to není 20 hodin denně. Práce. No, u toho počítače nesedím 20 hodin denně, ne. Ale bohužel bohudík, toho Genstra mám neustále v hlavě. Prostě hodně nad tím přemýšlím, hodně mi to ten čas teďkom bere. A dokonce jsem začala dělat i to, že jsem začala číst víc Bellatrii před spaním, abych se byla schopná od něho odpoutat. A kam to chcete dotáhnout s Genstrem? Když se podíváme za rok, za 5 let, za 10 let. Kde byste chtěla být v těchto časových horizontech? Já bych chtěla být ve vaší hlavě, když si vzpomenete na jakékoliv oblečení. Já to porovnávám v tom, že... Tak mé už jste, ale vy myslíte všechny muže minimálně v České republice. Ano, že? Ano, ne pouze v České republice, ale já to porovnávám s tím, že před 20 lety jste šel nakupovat džíny, byly tam štvery, jste si jedny vybral a odešel jste domů. Pak se všechno dalo na internet, ta nabídka tam byla obrovská, vy jste scrolloval, teď když dáte pánskou košili, tak je tam 13 milionů výsledků a je opravdu těžké se v tom vyznat. A Genster by měla být ta služba nového způsobu nakupování oblečení. No a když ti muži tedy nejsou spokojeni, kolik z nich třeba tak vrací, že jsou nespokojeni a jaké jsou ty důvody vlastně?
Největší důvody jsou velikosti, to se přiznám, že s tím jako stále bojujeme a se ještě nějakou dobu bojovat budem. Ale tak to chyba je spíš těch mužů, ne? Že vám řeknou špatnou velikost. No, to je v tom prvním boxu většinou je takový zkušení. No, to jako mě zajímá, jako, že se vidí ti muži větší nebo menší, nebo... Svalnatější. Svalnatější. Takže ne štíhlejší, úplně... ale svalnatější. My jsme, to bylo jako docela zajímavá otázka, my když jsme tvořili ten dotazník, tak jsme si původně mysleli, že necháme ty muže se měřit, protože to je to nejideálnější, že nám přesně řeknete, kolik máte přespat, přesně to. A jak tvoříte ten produkt, tak první jdete s těma lidma a děláte to vlastně naživo a zkoušíte, jak byste si změřil velikost trička nebo délku trička. A teď najednou zjistíte, že ten muž si to měří někde od výstřihu a zjistíte, že plno lidí nemá ani doma metr, takže zjistíte, že se už na velikosti nemůžete ptát jenom podle toho, ať se změří, protože byste neměl správná čísla. Takže se opravdu ptáme na to, co nosíte za značky a co nosíte za S-ko, M-ko, L-ko, za tyhle ty velikosti. A když mu to nesedí, tak samozřejmě se snažíme najít tu značku, protože už máme taky podobné typy postav, podobné lidi a jsme schopni i podívat se, které značky komu sedí, takže mu to dáváme v dalším boxu více na míru. Ale že by jako to vraceli ti muži s tím, že to absolutně jste nevystihla, ten můj vkus... Není, naštěstí, se bych měla zaklepat, není. Jako, máme nějakých 68% lidí, co se opravdu vrací a nakupuje 3x a 4x do roka. Je fakt, že se stane někdy, že se netrefíme, to je určitě pravda. A pak se samozřejmě to řeší buď i vyměnou stylistky, po případě do zeptání se dalších otázek a zkoušíme to znova. Ale ještě přece jenom k tomu výhledu do budoucna, tak jednak tedy ten cíl, že byste chtěla být v hlavě každého českého muže, to je hezké. Ale já jsem myslel ty cíle, třeba jestli si to chcete dělat celý život, nebo jestli si říkáte, tak rozjedu firmu, udělám to jméno, pak už to dostane možná i trochu ten korporátní nádech, už to nebude takováhle proměnlivá začátečnická práce, startup prostě, tak pak to třeba střelím, jak se říká, exituji. Nemáte zatím tyhle úvahy vůbec? Tak úvahy nějaké jsou, ale no v tuto chvíli, no tak my jsme zatím jako v tuto chvíli budujeme, rostem a to je něco, co nás nesmírně baví, protože vidíme, že to někam jde. A nemám úplně cíl, že bych řekla, jo, za 2 roky to střelíme. To tam není. Prostě ten Genster je v tuto chvíli opravdu zatím jako moje dítě. A tak se k tomu snažím přistupovat a hrozně mě baví procházet si i ty fáze toho biznesu. Jak jste dokázala zapadnout v té české IT komunitě, když jste říkala, že řada těch lidí, předpokládám, že to byly hlavně velká jména českého IT, ta, co jste říkala, že najednou proti vám seděla, tak jak se vám podařilo vlastně zapadnout, komunikovat s těmi lidmi? Často se říká, že to jsou introverti, lidé, kteří třeba mohou být někdy opiti svým úspěchem. Neměla jste pocit takový? Myslíte ty investory nebo klienty spíše? Myslím tím, jak ty, tak ty vlastně. Jak jste dokázal celkově do toho prostředí zapadnout, ale měl jsem na mysli spíš ty ITáky, že spíš i ty investory z oblasti IT takhle. Já musím říct, že mě celá ta oblast, a teď jako startupová, technologická, strašně příjemně překvapila. Nevím, jak se mi to povedlo nebo nepovedlo, ale já jsem se vlastně za celou tu kariéru podnikatelskou nesetkala s nějakým odmítnutím, jo, možná jednou, ale tam opravdu, když jsem někomu napsala, úplně člověku, jak jsem říkala, o kterém čtete, tak oni většinou fakt vám chtějí hodně pomoct. A možná to bylo tím, že jsem na to šla prostě napřímo, zeptala se, nebála se a to radím úplně každému. Pokud opravdu na něco chcete zeptat, s někým se chcete sejít, není nic jednoduššího mu napsat. A ten člověk většině případů opravdu vám hodně pomůže, hodně vás posune, po případě propojí dál. A ono je to taková sněhová koule, ono se to potom nabaluje. A když si sednete s jedním, tak on vás propojí s někým, s kým si nejspíš zase sednete, protože ta komunita je hodně podobná. To je zvláštní, jak čteme v médiích, že Češi jsou nepřejícnici, že tady se hází klecky pod nohy. Já musím říct, že tady to mě to přijde, nevím, sama jsem byla z toho hrozně překvapená, ale
třeba i právě, když jsme hledali investora, tak, nebo jsme se bavili s těma investorama, tak jsme se hodně bavili se startupama, pomáhali jsme si, dávali jsme si různé reference na různé investory. Ta komunita funguje vážně dobře, nebo minimálně teda musím říct, že já s ní mám jako velice dobré zkušenosti. Takže nějaké rady nebo nějaké své postřehy ohledně toho, jak by se Češi měli chovat, aby byli úspěšnější v biznise, zrovna z té IT sféry nečerpáte, protože tam se chovají ideálně, že jo? Ideálně. Je silné slovo. Skoro jste to tak upsala. No, mě se tam dělá jako dobře, ideálně. Protože mi přijde, že ten networking tam opravdu funguje. A funguje tam doporučení, to znamená, že když ukážete, že víte, co děláte, že to není rozplyzlé, že víte přesně, kam jdete, že už za sebou něco máte a mluvíte asi tak, že vás jako lidi chápou a zaujmete, tak si myslím, že tam problém není. Určitě je tam důležitá i nějaká energie, ta si myslím, že možná Čechům někdy chybí, ale energie láká energii, to je prostě fakt. A v momentě, kdy dáte, tak potom ji z té komunity vlastně jste schopni sbírat dál. Tak jo, dávat více energie a bude to ideální. To je rada na závěr od mého dnešního hosta, hostky, kterou byla Michaela Kloudová. Děkuji za zakladatelka a ředitelka Genstru, skrze něj si můžete, pánové, vybírat, objednávat oblečení. Děkuji za rozhovor. Děkuji moc za pozvání. Mějte se hezky. A s vámi, vážení diváci, se budu těšit na viděnou opět u příštího rozhovoru Ecofin.